Ahoj, spolu s Teres vás vítáme u dalšího dílu Instagram podcastu. Dnes se zaměříme na případ z roku 2015, kdy chůva v rozmezí deseti měsíců napadla hned tři batolata. Jedno z nich ale bohužel svým zraněním na štědrý den stejného roku podlahlo. Z Vuty se narodila v únoru roku 1988. Do České republiky se přistěhovala v roce 2001 a začala tu studovat střední chemickou školu, kterou nakonec nedostudovala. Otěhotněla a šla tedy na mateřskou dovolenou. Zřejmě chápete, že pro účely dnešního podcastu budeme o pachatelce mluvit jako o Emily. Jak se teda sama později představovala, protože kdybychom to jméno měli říkat pokaždé, tak tady budeme asi ještě do zítřka. Nicméně k mateřské se Emily rozhodla přivydělávat hlídáním dětí, zejména teda dětí větnamského původu. A to i přesto, že neměla vystudované žádné pedagogické vzdělání ani neměla žádný kurz pro to, aby takovou činnost mohla jako vykonávat. Což mi přijde extrémně nebezpečný. To je ono jako svoje dítě samozřejmě jako si hlídá, že jo, ale tak jako cizí děti, když nemá žádné zdravotnické vzdělání. Jako chápu, že si třeba chtěla jako ale tak mohla dělat něco jiného, než hlídat děti, když na to neměla žádnou kvalifikaci. No jasně. Jako chůva tady pracovala od října roku 2014 do konce prosince roku 2015. Klientelu si tedy schránila prostřednictvím Facebooku, kam si dala inzerát. Koncem prosince roku 2014 si za tímto účelem žena pronajala velký čtyřpokojový byt na Praze 2. V té době bylo jejímu synovi uh, kolem tří let a tento velký byt vybavila nízkými postýlkami pro děti, větším množstvím hraček, malou skluzavkou a dalšími věcmi, jako třeba plastové stolečky, židličky, madrace, hobsadla. A vlastně evidentně se snažila těm dětem navodit takovou tu atmosféru, dá se říct, té školky nebo nic takového. Současně si tedy dala inzerát, podle kterého hledala pomocnici při hlídání, nejlépe se zdravotnickým vzděláním. To je docela usměvný, když ona sama vlastně žádný vzdělání, ať už pedagogický nebo zdravotní, neměla, ale hledala asistentku, která by ho měla. No tak aspoň, aby to nějak vykompenzovala, kdyby náhodou něco. Na tuto pozici se teda přihlásila žena, které pro účely našeho podcastu budeme říkat například Magda. Za hlídání si Emily brala za jedno dítě na den 300 korun a pokud se jednalo o hlídání i s přespáním vlastně přes noc, tak 400 Obě ženy hlídaly přibližně 4 až 5 dětí ve věku od kojence do přibližně do 3 let. Magda měla vypomáhat Emily nejprve příležitostně, ale nakonec pracovala každý den od 9 hodin ráno do přibližně do 7 do večera. A poté tak děti zůstávaly pouze s Emily. Měsíčně si Emily od března 2015 do konce prosince 2015 musela vydělávat kolem 30 až 40 tisíc korun měsíčně. Přičemž teda musíme podotknout, že šlo o Nepovolené podnikání bez souhlasu pro najímatele prostor a bez jakékoliv kontroly státu či sociálních a zdravotnických služeb. Nehledě na to, že teda uh, neodváděla daně, ale kvůli tomu tady dneska nejsme. Její syn teda chodil do školky pouze v dopoledních hodinách a poté byl v bytě s ostatními hlídanými dětmi. Magda v přípravném řízení uvedla, že se jednalo o velmi nevybouřené dítě, které mělo dost často agresivní sklony vůči ostatním dětem i vůči té Magdě samotný. Mimo jiné zde často na hlídání pobývala i větnamská holčička, které opět uh, pro dnešního podcastu budeme říkat Ivanka. Dvouletá Ivanka byla Emily svěřována k hlídání nejprve přes den a postupem času i přes noc a později i na několik dní v kuse, takže tam bylo jak celý den, tak celou noc a to například tři, čtyři i klidně více dní. Naposledy byla Ivanka na hlídání u Emily v únoru roku 2015 a to tedy opět na několik dnů. Prokazatelně byla Ivanka v pořádku ještě v pátek 6. února, kdy byla v bytě přítomná i Magda, která popsala, že tento pátek byla Ivanka Usňová. hrála si a byla vlastně naprosto v pořádku a neviděla na ní jako nic zvláštního. Nic Vše se ale změnilo během víkendu, kdy Magda do bytu nahlídání tedy nedocházela. Magda viděla poté Ivanku v pondělí 6. února a Vlastně tou dobou už Ivanka pouze ležela stranou od všech ostatních dětí, měla vysokou horečku a byla apatická ke svému okolí, takže prostě nebylo jí dobře. Emily však Magdu přesvědčovala, že rodiče o stavu Ivanky ví a jsou s touto situací obeznámeni. Což teda, pardon, i kdyby opravdu skutečně byly, tak nevěřím tomu, že by jí tam jako nechali několik dní a nepřijeli by si pro ní, i kdyby to byla, já nevím, třeba klasická jako chřipka nebo nachlazení. Hmm. Přitom rodičům dívenky psala Emily právě až v to pondělí s tím, že má tedy holčička pouze lehčí teplotu a že si rodiče pro holčičku jezdit nemusí, že se o ní postará a že bude případně o nějakých změnách toho zdravotního stavu, takže je bude dále informovat. V úterý psala Emily znovu, mamince holčičky, že je Ivančen stav už lepší, že si hraje a dokonce už pije a jí, což ale byla lež. Pod nátlakem Magdy, která vlastně sama viděla, že holčička má stále teplotu, nepřijímá žádnou potravu, je apatická a dokonce i protáčela oči v sloup, tak Magda donutila Emily, aby zavolala mamince té holčičky a zašly s dívkou k lékaři. Což tedy Emily učinila přibližně kolem 8. hodiny večer. Kolem půl desáté večer si pro Ivanku přijel její otec. Ten při převzetí dítěte a vlastně jeho ukládání do, do autosedačky viděl, v jakém je Ivanka stavu. A proto dceru vlastně hned odvezl do fakultní nemocnice Motol na kliniku anesteziologie, resuscitace a intenzivní medicíny. V tu, v tu dobu už Ivanka vlastně ztrácela vědomí, měla v obliči rozsáhlé modřiny, objevovaly se u ní křeče a stále tedy protáčela oči v sloup, takže prostě nebylo vůbec v dobrém fyzickém stavu. Do nemocnice přijela za nedlouho i matka Ivanky. Avšak ani jeden z těch rodičů vlastně nemluvil plně česky a proto tedy ta komunikace s tím zdravotnickým personálem byla poměrně jako stížená. Dívenka utrpěla vážné poranění hlavy a byla tedy v bezprostředním ohrožení života. I tak se podařilo během několika dnů tedy Ivanku stabilizovat. Rodiče do nemocnice zavolali i Emily, která měla nemocničnímu personálu tlumočit a vlastně sdělit, co se tedy té holčice během těch několika dnů stalo. Emily však jednoznačně popřela, že by o úrazu dítěte něco věděla, podle pozdějšího znaleckého zkoumání Emily dívku udeřila nezjištěným způsobem velkou intenzitou zezadu do hlavičky, čímž jí mimo jiné způsobila i tříštivou a vpáčenou zlomeninu týlní kosti. Dále byla holčička byta do pravé části obličeje. Dívenka nakonec byla v nemocnici dva měsíce a má doživotní následky na motorických, ale i psychických mozkových funkcích. A dívka také od té doby trpěla sekundární pourazovou epilepsií, která tedy byla způsobena v důsledku toho zranění. V době soudního jednání dívenka nemluvila ani nechodila. Emily byla sice policií zadržena, avšak obvodní soud pro Prahu 2 Emily ze zadržení propustil. Ta tedy byla dále vyšetřována a děti hlídala i dál. Jelikož Emily dlužila za nájem a i přes upozornění vlastníka bytu využívala společné prostory pro uskladňování kočárků a autosedaček, tak musela ke 31. červenci 2015 vlastně z bytu odejít a vystěhovat se. Nový pronájem si sehnala v ulici Moravská, přičemž byt byl ale o dost menší než ten předchozí a jednalo se o byt dvakáka, kdy teda jednu místnost ještě obývaly manželé čínské národnosti spolu se svým šestiletým synem a druhou místnost využívala Emily pro sebe a zároveň i pro hlídání těch dětí, které už teda nakonec provozovala sama bez Magdy. A v bytě měla Emily běžně přibližně pět dětí, včetně svého vlastního syna. I přes ty malé prostory Emily přijímala z důvodu finančního zisku další a další děti na hlídání. Kud potřebovala odvést nebo přivést svého syna ze školky, ponechala děti v bytě samotné a to údajně v době, kdy všechny děti zároveň spaly. Uh, já si myslím, že nemusím vůbec podotýkat, že by byl doslova zázrak, kdyby pět až šest dětí různého věku spalo Běl přesně naraz v jeden moment každý den. No, ještě mě teda zaráží ten fakt, uh, předpokládám, že asi o tom věděli, tedy ten uh, manželský pár, že se tam děje jako tohle, nebo že tam jsou prostě hlídány že, jako jiný děti, ty si museli ale, všimnout. přece. Uh, ty manželé s ní bydleli i v tom předchozím bytě mm -hmm. a jednalo se prý, um, o manželský pár, který byl opravdu jakoby od rána od 6 do 10 do večera v práci. Jo. Takže oni vlastně de facto vůbec nevěděli, co se, tam, uh, co se tam děje. A chtěla bych i upozornit, že možná někteří posluchači, si budou klást jako otázku, proč, proč ty rodiče tam nechávali ty děti třeba několik dní v kuse. Ale u nich je to jakoby běžný, že fakt pracujou od rána prostě do noci a někdy jim nic jiného nezbývá, než, než si prostě najít chůvu. A nemají tady třeba tu rodinu, tady rodinu. Jako nějaký babičky, Přesně tak. by se o ty děti postarali. Pouze pro představu, pro najatý pokoj, ve kterém současně Emily bydlela, měl rozměr přibližně 5,5 na 3,5 metru čtvereční. A tam tedy bylo několik dětí? A tam bylo, ale... jo, tam bylo minimálně jako pět dětí prostě. Hmm. Děti už vlastně neměly vlastní postýlky a postýlka pro kojence byla už pouze jedna. Pokoj byl zřízen pouze manželskou postelí, jednou dětskou postýlkou a několika židličkami s malým stolkem a televizí, to bylo všechno. Ve vedlejší místnosti, která tvořila současně vstupní chodbu a kuchyň, byly uskladněné k rozložení nízké postýlky na přespání. Děti, které vlastně neměly dost prostoru, aby se unavily a vydováděly, byly více ve vzájemném fyzickém kontaktu a mezi dětmi tak docházelo k různým třenicím a častěji se u nich samozřejmě objevovala zranění. V listopadu 2015 opět dochází ke zranění, tentokrát osmiměsíční jasmíny. Ačkoliv rodiče Jasmíny dovezli k Emily i postýlku, ve které teda měla Jasmína být, ji Emily umístila na manželskou postel. Jasmína měla podle Emily být zajištěná proti pádu tak, že po stranách okolo dítěte měly být vlastně polštáře, tak aby, tak aby to dítě jako nespadlo a neublížilo se. Současně v tu dobu Emily hlídala několik dalších dětí, kdy se v bytě nacházel i její vlastní syn, který, jak jsme zmiňovali, měl být velmi živý a nezvladatelný. Tak po pokoji příběžně jako skákal, včetně postele a choval se k ostatním dětem dost násilně. V tuto chvíli uh, mělo dojít ke zlomení paže osmiměsíční jasmíny a ačkoliv reakce holčičky na zlomeninu musela být podle znalce hlasitá a naprosto nepřehlednutelná, Emily tvrdila, že si vůbec ničeho nevšimla. Podle znalce však dítě s ručičkou nebylo schopno hýbat a navíc ruka musela obratem i hned otýct. Takže to muselo být zřejmé i na první pohled, že s tou holčičkou prostě není něco v pořádku. Emily však popřela, že by dítě jakoli udeřila, či že by jí dítě spadlo. Připustila ale, že na dítě mohl spadnout nebo skočit omylem její syn, který jí byl poblíž. Dál však popírala, že by dítě, že by vlastně dítě reagovalo na zranění pláčem a to jak při oblékání nebo při předávání jejímu otci. Otec přivezl Jasmínu v autosedačce domů tak, jak mu ji předala Emily. Po probuzení holčičky však oba rodiče zjistili, že dítě velmi bolesti reaguje při dotyku na pravé paži a po vyslečení holčičky objevili na pravé paži nad loktem velmi rozsáhlý hematom. Ihned hned teda kontaktovali Emily a ptali se, zda se holčičce něco nestalo. Nečekaně ta tvrdí, že nic se nestalo, všechno v pořádku. Rodiče teda odjeli i hned s do nemocnice na Bulovce, kde na oddělení dětské chirurgie a traumatologie byla holčička zrengenována, šetřena. A holčička teda měla sádru po dobu tří týdnů. Naštěstí jenom tří týdnů. tam vlastně znalec vysvětloval, že tím, jak je to dítě maličký, tak má velkou jako schopnost prostě se samo zregenerovat. Mm -hmm. A netrvá to prostě tak dlouho jako u dospělého člověka. O měsíc později, v prosinci 2015, však dojde k té nejtragičtější události celého případu. My jsme se tady s tedy bavili tedy o Ivance, Jasmíně a teď se budeme bavit o téměř dvouleté Lé. Která byla Emily svěřována od jara roku 2015. A já bych jenom podotkla, že všechny tady ty jména těch holčiček jsou námi vymyšlené a záměrně neříkáme ta jejich skutečná jména. Od podzimních měsíců do tragického štědrého dne roku 2015 utrpěla Léa zranění pod okem, měla vytržený trs vlasů o velikosti mince, měla zranění uprostřed zad, které vypadalo jako popálenina, a těsně před vánočními svátky měla pak rány patrně odhřebenu na hlavě a také další modřiny. Matka se na to konto dostala do hádky s Emily s tím, že tady není možné, aby její dcera měla zranění po každé, co si od chůvy vyzvedává, což tedy já být matka, tak potom, co uvidím nějaké jako první zranění, potom co někdo hlídá moje dítě, tak už tam v životě jako nesvěřím. Mm. Ale chápu, že třeba neměli jako, jak jinak tu situaci vyřešit. Emily se omluvila s tím, že se taková zranění tedy nebudou opakovat a že bude na holčičku dávat větší pozor. Maminka Lej se proto rozhodla, že po Vánocích si začne hledat jinou chůvu, ale to už bohužel bylo pozdě. V blíže nezjištěné době, zhruba někdy od 21. do 23. prosince roku 2015, Emily úmyslně napadla Leu. A to přesně nezjištěným způsobem. Nejpravděpodobněji se jednalo tedy o kop nebo velmi silný úder pěstí velké intenzity a to do oblasti břicha. Tím holčičce způsobila tržnou ránu tenkého střeva, krevní výron pod pouzdrem hlavy slinivky břišní, krevní výron v předním listu tukového pouzdra pravé ledviny a také krevní výrony v oblasti pravé brániční klemby. O zranění holčičky rodiče ale Emily nečekaně neinformovala. 23. prosince kolem tři na 9 večer si pro holčičku přijel tehdy její otec, který ji vezl domů. Již cestou domů však Lá v autě začala zvracet a když tedy to zvracení neustalo ani po příjezdu domů a stále se opakovalo, tak se rodiče rozhodli, že dcerku vezmou 24. prosince, zhruba tedy kolem půl jedné hodiny ráno, takže v noci, do fakultní nemocnice Královské Vinohrady. Lá byla v jednu ráno přijata k hospitalizaci na kliniku dětí a dorostu. Prvotní vyšetření ukázalo, že holčičko vlastně tou dobou trpěla i těžkou dehydratací. Dítě bylo okamžitě transportováno výtahem na lůžkové oddělení, byly zahájeny pokusy o zavedení intravenózní infuze, ale dítě mělo tedy mimořádně zahuštěnou krev a nedařilo se tedy ani vůbec tu krev odebrat, aby byly jako udělány rozbory té krve, co se vlastně s tou holčičkou děje. Podle vyšetřujícího lékaře nebylo možné lé odebrat ani krev z prstíků, jelikož ta kret krev vlastně lajcky řečeno vůbec jako netekla a končetiny té holčičky už byly chladné. Lékař tedy volal i hned na Áro a prosil o pomoc další lékaře, nicméně tedy v době, kdy se ten další lékař dostavil, došlo u lej k zástavě oběhu. Ihned potom byl kontaktován primář anesteziologicko resucitační kliniky a vlastně pokoušeli se dítě opakovaně resucitovat, avšak tedy neúspěšně, a skoro dvouletá holčička byla v půl čtvrté ráno, tedy přibližně dvě hodiny potom, co byla přijata do té nemocnice, tak byla prohlášena za mrtvou. Nikdo však nemohl tušit, že došlo k tak brutálnímu napadení holčičky a u Lej, tak došlo k rozvoji hnisavého zánětu pod s průnikem bakteriálních toxinů do krevního oběhu, k septickému šoku a také k otoku mozku a tedy i následné smrti. Případ začal řešit na základě obžaloby státní zástupkyně Margity Kralické městský soud v Praze v čele s předsedkyní senátu Blankou Bedřichovou. Emily byla obžalovaná ve dvou případech z těžkého ublížení na zdraví a ublížení na zdraví z nedbalosti a to v případě Jasmíny, u které nebylo prokázáno, zda zlomeninu ručičky způsobila sama Emily nebo teda její syn. Emily před soudem vypovídala schodně jako v přípravném řízení. Uvedla, že dětem nikdy nespůsobila žádná zranění a že se o děti starala lépe než jejich vlastní rodiče. Na osobu Emile byl vypracován i znalecký posudek, který však pouze potvrzoval fakt, že se jedná o duševně zdravou ženu, která měla veškeré ovládací i rozpoznávací schopnosti zcela zachovalé. Motivace jednání obžalované se nepodařilo prokázat, jelikož sama obžalovaná jednání od začátku prostě popírala. V rozsudku však zazní, že při množství dětí, které obžalovaná do své péče z důvodu maximálního majetkového prospěchu převzala a s ohledem na minimální zdravotnické znalosti obžalované, zanedbatelný životní prostor pro péči o více dětí i osobní problémy v rodinném životě, tak nelze vyloučit, že obžalovaná reagovala pod tlakem vlastního vyčerpání a obavy z ohrožení své nějaké jako živnosti. Margita Kralická ve své závěrečné řeči navrhla pro Emily trest odnětí svobody v rozmezí od 8 do 12 let. Naopak obhajoba se domáhla plného zproštění obžaloby. Senát Městského soudu v Praze uznal 32-letou Ziejou Vuty vinou ze spáchání zvlášť závažného zločinu těžkého ublížení na zdraví a příčinu ublížení na zdraví z nedbalosti. Obžalované hrozil trest odnětí svobody ve výměře až 16 let je Vuty byla nakonec odsouzena k 11 letům trestu odnětí svobody. Jako polehčující okolnost v tomto případě byla pouze dosavadní trestní bezúhonost. Naopak bylo plno přitěžujících okolností, jako třeba ta, že se obžalovaná ke spáchaným skutkům nedoznala, trestné činnosti se dopouštěla opakovaně a ještě ke všemu navíc se rodětech. Dále sice obžalovaná projevila v jednocí síně lítost, ale nebudeme se divit, když řekneme, že projevila lítost pouze sama nad sebou. Dále soud uložil trest zákazu činnosti a to výkonu práce chůvy a ošetřovatelky nezletilých dětí na maximální možnou dobu 10 let. Tady bych chtěla podotknout, že prostě víc než 10 let není možné. Dále teda bylo obžalované uloženo, uložena povinnost uhrazení majetkové a nemajetkové újmy poškozeným rodinám ve výměře přes 4 miliony korun a přes 1 milion korun měla také uhradit pojišťovně. Rozhodnutí posléze v roce 2017 potvrdil i vrchní soud v Praze v čele s předsedou Senátu Jiřím Lněničkou. V únoru tohoto roku si však Zijou Vuty podala žádost o podmíněné propuštění, kdy si již odpykala dvě třetiny z uloženého trestu. Před pravomocným rozhodnutím totiž odsouzená strávila nějaký čas ve vazbě, který se rovněž do výkonu trestu odnětí svobody započítává. K žádosti se pro blesk vyjádřil i mluvčí okresního soudu v Ostravě Dalibor Zecha. Soud žádosti odsouzené o podmíněné propuštění z výkonu trestu odnětí svobody vyhověl. Odsouzené stanovil zkušební dobu na 6 let z možných 7 let. Pokud by odsouzená během zkušební doby nevedla řádný život, může soud rozhodnout, že odsouzená vykoná zbytek trestu. Odsouzená splnila zákonné podmínky, kdy v rámci výkonu trestu svým chováním a plněním povinností prokázala polepšení ale lze tak od ní očekávat, že v budoucnu povede řádný život. Současně odsouzená splnila i formální podmínku výkonu dvou třetin z uloženého trestu, neboť ke dní rozhodnutí vykonala více než 8 let z uloženého trestu.